Tak jdem. A žádný zdržovačky. Kam bychom šli, pane inspektor? Co pak něco dělám? Dělám, nedělám. Půjdete se mnou. Já tady nakupuju pro dětičky. Je to příkaz pana policejního rady. Tak, už sám pan Rado, no to se nedá nic dělat. Ponížený uctivej sluha, se pane už, Rado. Se už. Pane Rado, prosím jich. Já... Jdem. Šťastné a veselé Vánoce přejí Bouše a Brůžek. No jo. A dovolují si přát úctivě dobrý den, pane Rado, a taky hned šťastný a veselý. Taky Mrázek, taky. No koukejte, tadyhle pan Bouše a pan Brůžek už mi taky přejou šťastný a veselý. No. Oni ušli, pane Rado, domů strojit stromečky. Jo, já jsem se chvilku zdržel na vánočním trhu, víte, nechal jsem tam zbalit Ferdu Linka, víte? Linka. Zase měl asi ruku v cizí kapce, že? Jo, snažil se. Já jsem sice panu Boušemu nařídil, aby všechny ty výtečníky přes ty svátky zabásnul, ale tenhle mu asi uklousnul, to jsem nedal nic dělat. Máte karty tak našich pánů kasařů, pořádku je to všechno? Podle rozkazu pana tuhle. To mám na hromádce. Dobře. Víte, Mrázek, já mám takovou radost, že ta moje teorie mě vždycky tak vychází, dobře, víte? Já totiž, rozumíte, ta teorie o tom, že všechny tyhle ty neplechy vlastně souvisejí tak trochu s počasem. Tak. Víte? Protože, podejte porábku s tou fajfkou. Mrázek, podívejte se, viděl jste někdy násilný smilstvo nebo nějaký takovýhle ty věcí o Vánoci? No to neviděl, no, to máte neviděl. Pravdu. No proč? Ano. Protože je zima. Ano. Koukejte, Vánoce, to je doména takových těch kapesních krádeží, víte, takových těch zlodějíčků. A proto, protože jsou nákupy, no pochopitelně, příležitost. A proto mám rád všechny tyhle ty výtečníky mít pěkně doma, víte, v base. No, oni už jsou na to zvyklí, oni už si taky ty koledy, ty separaci zaspívají, pokoj. No a potom, co se týče těch našich pánů kasařů, no, jejich doména je před Vánocem a pochopitelně, ale po Vánocích jde po konec, jakož utne, utrum. Proč? Protože jsou kasy prázdný, v tom to je. Tak ukažte ty karty tak našich výtečníků, aby jsme měli inventuru, aby jsme viděli, kde koho máme. Ve... Tak tadyhle mám pěkně, prosím, no. Pane Rado, ty, kteří si kroutějí právě nějaký ten flaster. No. Náhodou to letos nevypadá zlé, všechny velký esa jsou za mřížema, tadyhle Sirůček, Koula, ano. A tuhle pěkně, prosím, tyhle ty máme, jak se říká, na frajfusu. No. Já už jsem to rozdělil, pane Rado. Tihle nejsou v Praze. Třeba tadyhle zahrádka řečený Míšák, ten bude asi u sestry na Moravě. Dost možný, že tam má něco v pácu, ale no jo, no, tak to už jaksi není náš. Naše rajon, pochopitelně, to je věc četnictva, správně, Mrázek, tak tu zahrádku dáme. Koukejme se, Vejvoda, Bulgo, Kozí pisk, no, vida. A co pak tadyhle máme? A je. Dlouhej Vašek, no jo, to jsou pane Novák. No a tady dolejší řečenej Cuc, taky výtečníček, podívejme se. No tak to máme pohromadě, no ale, tak vám řeknu,
Mrázek, že jako poslední dobou vůbec a ten rok jako na kasi nebyla žádná obroda. No, člověk už by si pomohl myslel, že se blejská na lepší časy, co? Ono tomu tak není. To je tak, že ty esa, jak sám říkáte, seděj a ne proto, že by se naše vovčičky snad chtěli napravit. Tak to teda ne. No. Volno! Služebník, pane Rado, šťastný a veselý. Taky. Co pak nám nesete? Ale tuhle pan inspektor chtěl vědět, co je s Haďurou, tak nesuhlášení. Haďura je zašitej. Od 15. prosince pro prodej kradeného zboží. Jo, tak děkuju vám. Totiž, pane Rado, to je ten Haďura, co dělá vždycky zeď Novákovi, tomu slaboučkýmu. No dobře, no a co jako mám? No, já totiž si myslím, jestli ten Haďura je v báni, tak si můžeme klidně v těch kartách škrtnout i Nováka. Protože tenhle Novák bez Haďury nikdy na káču nejde. No tak dobře, tak to je moudrý, to je moudrý, no, Mrázek. A ten Novák, říkáte, dlouho jsme o něm nic neslyšeli. Že by se dal na pokání, to no, se... to snad ani ne, pane tak Rado, jo. Ale on měl za sebou dlouhý trest a v poslední době měl velkou kliku. On, to byla jedna kasa v Ouvalech a to dělali četníci a ne my a ti mu jaksi nemohli nic dokázat, tak pan soudní rada Patejdl mu musel dát podmínku. Ostatně tady to v kartičce je 2 roky podmíněně, takže jestli on ten Novák teďka zakopne, tak to bude mít o 2 roky těžší. Aha. A to jako je on ten Novák, ten, co mu utekla ta ženská? Jo. To byl smutný případ, pane Rado. Kasař bez ženský to má těžký. On se nemůže, abych tak řekl, zásobit, dokud je na svobodě, aby měl z čeho trávit v kriminále. A tomu ještě doma nechala malýho kluka. No dobře, no ale teď, když mu prostě sebrali toho komplice, toho Haďuru, no tak... Snad už by si mohl zvyknout na pořádný život, ne? Víte, co přece takový případ, já sám znám. Koukejte, dlouhý Vašek. No, zavřeli mu komplice, no a nechal řemesla. No a veselý a jiný... Já jsem blázen, víte? Jak to no tak, no to vám, takovému starému fízlovi, chci něco vypravovat, vás budu poučovat. No tak Mrázek, necháme toho, ne? Dětek si klidně domů, když jsou ty Vánoce. No, tak, ale jaký co? Pak Vánoce, pane Rado? Já jsem doma sám. Ale? S tím svým pejskem, malým, skokým. A tomu akorát koupím kus jater, aby věděl, že je taky štědrý den. No víte, Mrázek, já poslední dobou snad pomalu na tom nejsem líp. A ten Novák teda... Pozvíte, víte, že on by mohl provést nějakou lumpárň a zrovna dneska? Znáte přece tu pověru, ne? Jo, vy myslíte, pane Rado, ale oni dneska kasaři asi na to už moc nedají. No asi, ale jistě to nevíte. No, ne. Za poslední léta jsme na štědrý den neměli žádný případ, pane Rado. No neměli, no. A co on má teď za ženskou? Ale povídalo se něco, že má nějaký techtle mechtle se zrzavou fankou, ale něco mě říkali mládenci z vedlejšího oddělení, že ji asi seberou, takže to nic slavného nebude. Tak vidíte, Mrázek, tak tady jsme u toho. Žena mu uteče, dítě mu nechá na krku, on je sám, Tamila stojí taky za pendrek, no a teď mu nakonec seberou komplice, no tak co mu zbývá? Než ta pověra, Mrázek. Já vím, pane Rado, vy myslíte tu pověru, že o štědrovečerní noci se dá kasa otevřít třeba jenom šperhákem. No ale víte, on by asi brzy přišel na to, že to nejde a bylo by po pověře. Pane Mrázek, pane, když člověk něčemu věří, víte, tak má strašlivou sílu. Víte, ona víra to je prevít. No to se rozumí, že na tu kasu nepůjde se šperhákem samozřejmě. Jdeme hasák, no a co to znamená? Už je v tom. Ale konec konců to je jeho věc. No tak Mrázek, my dva si šťastný a veselý Vánoce přát nebudeme, ale aspoň do toho nového roku, no trochu toho zdravíčka, ne? To jo, pane Rado, to si taky dovolu přát. Tak hlavně hodně zdraví. No. Tak.
Jsem mladinči. Máš tatínka doma? Ne. Jak to? Na Štědrý den a nyní není doma, kam pak šel? Šel pro rybu, no. Pro rybu? Všechno teta nám jí dělá. Teta vám jí dělá? To bude dobrá rybička, víš? Budeť ne. Ale poslouchej, nepálíš ti tam už stromeče? No ne, pojď, něco by ti tam mohlo chytit. Hoře, vidíš to? Človíčku nešťastná, no vidíš. Vždyť by si mohl zapálit, chlapče. Jo, jenom tak. A co kdyby chyt stromeček? Co potom? To snad by ani Ježíšek nepřišel. A přece ti něco nadělí, ne? Samo. No samo. To víš tak určitě. Třeba to tak jistý není, ne? Teď už je to doma. Ale ti, tak ty všechno víš? No a když jsi tak chytrý chlapeček, pojď sem. No a pověz mě, co by to jako mělo být, co? To už taky vím, ale já to nesmím říct. To se nesmí říkat dřív, než je to pod stromečkem. No, chytrý chlapeček. No a když jsi takhle pořád sám doma, to se ti nechce sejít proběhnout takhle ven trošku, ne? Kde pak? Já teď musím být hodnej. Pořád? Ne, jenom do Ježíška. Jinak bych místo Ježíška taky mohl dostat pár facek. Můj chlapečku zlatej. No ale musím ti říct, stromeček máš pěkný, hezky jsi to ustrojil, ale něco ti povím. Víš, co na něm chybí? Ne. Prskavky. Víš, vánoční stromeček bez prskavek, to nic není, koukej, já tady kde mám nějaký penízky, tady si vem 2 koruny, na rohu je kupec, ten má ještě otevříno a má tam prskavky. Víš, já ti počkám u stromečku, ty běž, ať ti nezavře. Utíkej, prskavky. No.
Já to věděl. No jo, napřed dárek, až kluk usne, tak se půjde na kasu. Já to věděl. Trouba jeden. Snaží a ty si vítáš to. Nesu rybu. Ale byl jsi taky v hospodě. Taky viděl. No, tak jsem se stavil, ne? Kde máš toho pána? Čeká u stanečku. Už, už. No tě pít. Neseš? No tak ukáž. No jo, to jsou pravý prskavky. To budeš koukat, jak stromeček prokoukne, pane. Ten bude svítit. Tohle bylo z těch 2 korun. Aha, jsi nějaký kavalír, tak to si nech, to si nech od cesty. No, dobře. No jo, no. Jsem to já, jsem. Trochu překvapený, vidíte, no. Ani se nedivím. Ale to nic, já jsem šel kolem, tak jsem řekl, no, zajdeš, no. Ale chtěl jsem se jenom podívat, co děláte, no. Pane Rado, já jsem čistý. No a kdo říká, že ne, no vám? Vždyť já taky tady nejsem služebně, no na mou duši, že ne. No tak už si vydechněte, no a odložte si ty krámy. Já mám takový hloupej zvyk o Vánocích také navštěvovat našince. Víte, člověk přes rok nemá čas, no ani příležitost, no tak o Vánocích courám, no. Někoho navštívím, když jdu tak kolem a... No tak snad si sednem, ne? Jo, Vašku, no tak... No Vašku, to je sám pan Rada Vacátko, no... No tak co čumí židli, židli? Ukaž. Tak, já ti pomůžu. No, hodnej. My už jsme se s panem synem skamarádili, víš? To je chytrý kluk, chytrý chlapec. Vašek, jo. No jo. On už mě taky prozradil na vás, že jste šel pro rybu a že ji necháte dělat u nějaký tety, víš? No jo, to je šikovný kluk. Už to vyndejte z té kastrolu, no, zdržujte se, ať vám to... No, to víte, když člověk žije pořádně, pane Rado, tak to je... No, samozřejmě, to je... To já vím. No jen si poslušte, ukáž, tak, no, pomoz tatínkovi, výborně, jen si do toho dejte, ať vám to nevychladne, hlavní věc, tak. No, dobře, no. A no tak na. Posluš si, Vašíčku, brambulky napřed, dobře. Tak koukám, jak vám to hospodaření nová jde. Jako když jo a ne, víte. No jo, to se nedá nic dělat. No, tak. To víte sám, když je člověk no, sám, to je... Škoda, že jste sám. To je takovej pitomý život, je. Pane Rado. Je. No jo, ale já nevím, kdybyste se neurazil, tak já... Co pak? Já to nevím, ale... No třeba byste si s náma... Povečeřel? No jo. To snad nemyslíte vážně. No, a já vás přece nebudu vídat, dovolte. Co vás napadá? No, to...
Ale já vám něco povím, když mi tak hezky zvete, no tak já chvilku s vámi posedím, co by ne, v restauraci stejně vidí, že přijdu pozdějc, no tak to má čas všechno. Já tak, no jo, Vašku. No? Vašku, no tak talíř ještě. Ale co talíř? Ještě jeden talíř a hele, utři ho, třeba si to pan Rada rozmyslí a veme si to, víš, to je náš pan Rada. Ale jaký pak, náš Rada, prostě, co jemu na tom záleží, víš? Zkrátka přišel nějaký strejda, popřát šťastný a veselý Vánoce, no, to je ono. A vy už jste slavil, Novák, víte? No tak myslím. Jakože jako je to zemnicné, jak přímo cejtit? No ne, no tak. Ne, to já jenom trošičku, pane, protože já jsem před klukem, jsem opatrný. To je správný, Novák, protože takový dítě, to si všeho všimne, víte, a hned taky všechno pochopí. Kde pak takový? A vůbec vy jste dobrý táta. Ale počkejte, no tak já taky něco dám do placu. Když už jsme tady, tak tady mám lahvičku, podívejte se. No, napijeme se na to naše setkání se. Napijeme nějaký skleničky. Vašíku, těme se to taky týká. No, sežeň si nějakou skleničku. No ne takovou, ale něco menšího. Dneska jsou Vánoce, tak si s námi taky cucneš, ne? No tak. A vidíš, jaký se škytej, vlastně se hrneček, dobře. No, tak se s námi napí. Tak, no a ťuknem si, aby ten příští rok byl lepší, ne? No a co, rybička? Chutná, dobrá. No jo, to dělala ta teta, viď? Fanka, že jo? Já vím. Já, Novák, vím všecko. Právě proto jsem taky tady. Pozor, Novák! Pozor, je štědrý večír. To se moc lidí dusí, kosti z ryby, moc lidí. Jo, dusí. No dusí, no to víš, jedí rychle, hltavě, víš. A nebo se něčeho leknou. No, zkrátka Ježíška, nebo něčeho takového, víte? Víte, Novák, no máš to hned. Tak musí přijet sanitka, všechno to naloží pan na sanitku, odvezou to do špitálu, tam stojí takový pán, víš, sympatický, má takový klištičky, a takhle, jak stojí ve frontě, tak jim tahá jednomu po druhým ty kostičky z krku, víš? A břicha taky. Břicha? No možná, že taky. A víš, že jednomu dokonce našli v břiše hodinky? Hele, Vašku, pojď sem, pojď. Skoč dolů do hospody, já ti do ní nalejou rum. Ješ, plav. A jo, bez grogu to není to pravý, že jo, pane Rado. Vánoce chtěj svý. Já jsem ho poslal schválně, abych se ho zbavil, abych mu mohl dát dárek pod stromeček. Víte, Rošťák má oči všude. Jo. To je ono. Jak tak koukám, Novák, vy jste docela vzornej táta. Co? Ještě maličkost a mohlo by být všechno úplně v pořádku. No vy víte, co ti myslím, ne? Ne. No. No jo, teda vlastně, jo. No ale když čeho má být člověk živ, pane Rado, já to vedu poctivě, ale někdy to není k unešení. Ono, to já občas skládám uhlí nebo dělám na nádraží nebo ve skladě, ale já taky půl týdne o nic nezavadím, pane Rado, ona je to mizérie. No mizérie, to já vím, to mi nemusíte nic vykládat, to všecko znám, ale přece snad víc lidí se živí poctivě, ne? A vy už kvůli tomu klukovi. No, když by bylo škoda. Jo, to jo, tak taky nebejt jeho, tak já ani nebejt.
Vy něco hledáte? Co? Ne, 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 to já jenom tak si jako něco, co bych taky šel. No jo, co? No vidíte, ale já bych málem zapomněl, tady jsem Vašíkovi taky něco přines, tak od stromeček, no to se rozumí, žádný zázrak, je to maličkost, jenom taková hloupost, no. Vy máte pro něj ještě taky nějaký jiný dárek? Co? Ne, to já jenom takovou věc, no vlastně vůbec nic. No právě, jo. Tak pojď. Koukej, Ježíšek přeci přišel. A co ti nadělil, co pak asi tady bude v té velké krabici, co? To už dím, vlak. A co je tady? Ale, no ale podívej se. Přece se musíme podívat, co tady je. Ale božinku. Je, koukej, to je zázrak. Celý olej je tady. A nevidíš, jak to frčí? Ale bez tunelu by to nebylo ono. Teď je to ono, víš? Pak tunel, pane Rado, to je málo. Tunel to takhle chce ještě nádraží. Takhle, jo, ještě na... Pašku, co nádraží? Tak vám řeknu, že jsem takovýhle štědrý větší sotva zažil. No, vidíte, přitom jste se mě ze začátku bál. No tak neříkejte, že ne. No jo, no tak co bych lhal, pane Rado, ona to taky není maličkost najít vás na jednou baráku, jo? Ono by stačilo, kdyby přišel pan Mrázek, to už by jednoho obcházela o úzkost, ale když vy, no tak to teplo, co? No jo, my vás držujeme, že jo? Ne, držujeme, hele, Vašku, nech toho polož, ten vláček asi na kutě, on pan Rada musí domů, když on nemá jenom nás. A co pak, proč pak bych kvaltoval? Já spát nepůjdu, ty pořád jenom spí, já dneska spát nechci. Ty si se mnou nikdy nehraješ a strejdo tady jo. Myslíš, že nevím, když usnu, že zmizíš, já to vím. Prosím, kluku, zatracený kluku, sip. Na kutě mi jsme mu to víno a ten grok neměli dávat pít, pane Rado. No snad neměli, ale asi ten kluk bude mít pravdu, Novák. No jo, no. Asi jo, my dva si nebudeme přece nic povídat. Jo a Vašiku, ty zvířátka, ty se dají jíst, to sloupneš ten staniolek pěkně a šup si jim do pusy. Já si s ním ale napřed hodně pohraju a až si s ním moc pohraju, tak je s ním. No, výborně, Vašik je pašák. Ale kdybyste mi mohl zase něco vyprávět. Co? Toto mi nikdy nevypráví. No jo, no poněvadž já nic nevím, tak chceš, no. Já teď žiju jako mnich, pane Rado, jako mnich. No tak já ti tedy budu něco povídat, když jinak nedáš, ale potom už budeš muset spát, víš? No tak, Vašiku, si představ, že ta dnešní noc, víš, ta štědrovečerní, to není jen tak obyčejná noc, ale noc kouzelná, víš? Lidi polikají kosti z ryb. No, lidi polikají kosti z ryb, ale taky věří ve všelijaký zázraky a všelijaký kouzla, víš? No, to se ti říká, že daleko odtud, v Polsku, no to ty nevíš, kde to je taková země, víš, od naší hranice tahne až daleko k moři. No a tam v tom Polsku žil jeden kasař. Víš? No a ten kasař, víš si, co to je, kasař? Co víš, že vím. No, tak dobře. No tak ten kasař se takhle jako dověděl, víš, že se povídá, že týhle noci se otvírají pokladny. Snad poklady. Ale ne poklady, pokladny. No on je to vlastně jedno, protože taková pokladna, to je stejný, víš, tam je, v té pokladně stejně je poklad. No a tak ten kasař si jako usmyslil, že na tu pokladnu, kde je hodně peněz, že se vypraví.
Oni jinak celkem kasaři tuhle noc nechodí, ale on šel. A teď si představ, co se nestalo. Ten kasař tu pokladnu otevřel. Ale bez vrcajku. Beze všeho. Jen pouhým fouknutím. Pšu. To čisto bez vrcajku. Bez Nikolštálu. No bez Ty víš, co to je Nikolštál? Abych nevěděl. A kruce, kdyby si nežvánil kluku zatracená, my jsme mu to víno a ten grog neměli dávat pít. A bez grogu. My ho přeci taky máme. Ale ti prosím tebe, Vášiku, na co vy potřebujete Nikolštál, vercek, no, k čemu? No jistě, na co my bychom Máme, já než vaním. Teď já jsem tě viděl, jak jsi se ho dneska chystal. Tak vidíš, Vašíku, že táta má pravdu. Žádnej vercajk, čili Nikolštál nemáte, nač byste ho taky potřebovali. Teď, když táta nosí uhlí. K čemu, viď? No tak, Vašíku, já ti tu pohádku teda dopovím. Tak ten kasář opravdu pokladnu fouknutím otevřel. No a od té doby si o tom kasaři vypravujou, víš, a věří tomu. A sem tam se některý zblázní a tuhle štědrovečerní noc se na tu pokladnu taky vypraví. Ale jak už to tak bývá v pohádkách, nikomu už se to nikdy nepodařilo. A navíc ho na boží hod ještě policajti sebrali. To je škoda. No škoda. To jak se to vezme, víš? Vy jste, Novák, nikdy neslyšel tu pohádku? Ne. Neslyšel. Neslyšel, no. No, ale já už pomalu budu muset jít. A ty taky už spí, Vašíku, když jsi celý umordovaný. To není maličko, celý večer tady trádovat s vlakem, no. Nech si další turnus na ráno, víš? No, a já pomalu půjdu. Tatík mi bude otevřít stejně barák zavřený, víš? No, tak spí, no. Nechoďte, prosím vás, až usnu. No tak, já myslím, že už spíš, chlapče. No tak já počkám ještě, no tak spí. No. Přijdete zas někdy, já. No to víš, že přijdu. Ale konečně, proč bys si nepřišel ty ke mně na revanš, ne? Já nevím, kde bydlíte. Jo, kde bydlím, že nevíš, no to on, ale on to tatík ví. Tatík to dobře ví, no tak už spí, Vašičku, spí. Půlnoc, akorát půlnoc, no a... Kouzlo přestalo účinkovat. A už snad by bylo na čase, abych vám, Novák, konečně řekl, proč jsem vlastně přišel. Víte, já jsem tak v kanceláři se hrabal v těch lejstrech, víte? A tak jsem najednou dostal strach, že zrovna dneska byste mohl provést nějakou velkou pitomost. Protože vy přece tu pověru znáte, Novák. No neříkejte, že ne, právě proto dneska tuhle noc byste se odvážil bez haďury. Bez haďury dneska byste právě měl kuráž. To není tak jistý. Ale ono není jistý nic. Ale já jsem si tak tu vaši kartu prohlížel, víte? A tak jsem si řekl, sakra, na ten dnešní flaster by mu jistě přilípli ještě ty 2 roky ty podmínky a to už by bylo škaredý. A tak mě nějak... Toho kluka bylo líto. Řekl jsem si, no tak co?
Máma mu utekla? A ta bude leta sedět, no tak a co z něj bude? Kam bude, co? Bude dělat polepšovna. A vy víte, jak to tam vypadá, co? Já mu ale taky přivedu novou tento jako tetu. Fanku. Já vím. Fanku řečenou zrzavou, jak říká Mrázek, že jo? No, to už se to chyt. Člověče, Novák, je to Dorota. Vyť vám ani rybu neusmažila. Jak jste to poznal, pane Rado, to já jsem říkal jenom kvůli klukovi, aby ji měl radši. Koukejte na to, já mám čuch. Rybu a salát jste koupil v hospodě. Vy ta Fanka, ta by klukovi ani kafe neudělala. No tak sakra, Novák, vy jste ještě přece pořádnej muskej, ne? Pořádnej muskej, když mi utekla žena. Žena vám utekla. Člověče, to se stává i v těch nejlepších rodinách. Víte? No a ten váš vercajk, ten Nikolštál, ten jsem strčil na Pavlačí tam pod tu loďku, nebo co to je. Tak si ho vemte domů, aby vám tam nezrezavěl. A nebo snad ho chcete nechat zrezavět? Na věky? Na furt? Zavřete to v okno, ať vám kluk nenastydne. No, děkuju. Servus, Novák.